Přátelé, kamarádi, dobrý den. My bychom vás chtěli pozvat na náš společný seminář budování vašeho osobního brandu. Já ve své části budu hovořit o třech aspektech osobního brandu. Za A, porozumění sama sobě, vědět, kdo jsem a kdo nejsem, vědět, jaké mám talenty, co mě vlastně, které činnosti mě uvádí do toho stavu flow, co mě baví, to je za prvé. Pokud poznám sám sebe, tak můžu dobře artikulovat svůj osobní příběh, tu story, jo? Protože ta musí být postavená na autentičnosti, na tom, jaký já jsem a ne na tom, jaký nejsem. Pokud mám tu story, a to bude ta třetí část, tak potom potřebuji samozřejmě audience nějakou, které tu story budu svým způsobem komunikovat. Jo? Prostě. Takže to, ta třetí část bude o vztazích, které jsou založeny na důvěře tak, aby vlastně ty lidé té vaší osobní značce a té story tomu příběhu začali důvěřovat. A Jose, v té tvojí části. Díky, Honzo. Moje část bude o aktivaci toho osobního brandu. Takže budeme se bavit samozřejmě o sociálních sítích, včetně LinkedInu, Facebooku, Instagramu a tak dále. Budeme se bavit nejenom o profilech, ale budeme se bavit o tom, jak si získat tu cílovou skupinu, aby jsme měli ty followery. Dá se říct, že do roka můžete mít desítky tisíc followerů, tohle v zásadě není problém. Budeme se bavit o tvorbě obsahu, protože ten obsah je důležitý a uvidíte, že tvorba obsahu nemusí být nic těžkého, pokud pochopíte sebe jako produkt a budete například dokumentovat prostě ty věci, co děláte a potom už jenom ten obsah replikovat na ty sociální sítě. Musíme upozornit, že toto školení je i pro společnosti, protože je to právě o tom, jak využít osobní brand vašich zaměstnanců k povýšení brandu celé firmy a tím pádem získání více prodejů, anebo samozřejmě získání více třeba zaměstnanců do firmy. Je to v podstatě výhra-výhra. Když jsem pracoval v Microsoftu, tak brand Bill Gates byl vlastně na stejné úrovni jako brand Microsoftu. A další věc, která je velice důležitá, v dnešní době je důležité být dobrý, ale musíte říct ostatním lidem, že jste dobrý. Je to také o té komunikaci, o tom osobním brandu. Přátelé, těšíme se s vámi na shledanou na jednom z našich seminářů. Budeme se těšit.